Trochu náhodou jsme dostali mail s pozvánkou na 6. ročník turistického pochodu zimním Polabím. Pořádal to klub českých turistů Kostomlaty. Start? Zahrádka baru na autobuse v nádraží v Mělnice. Tak jsme tady. Vyrážíme s ledovatělou uličkou kapitána Jaroše na náměstí Karla IV. Dál pokračujeme přes Pražskou bránu do Svatováclavské, která nás zavede k zámku a kostelu svatého Petra a Pavla. Ten má dnes pozdně gotickou podobu. Věž s ochozem ve výšce 37 metrů a v této části je ukrytá krypta s kostnicí. Je to tady, je ta Ludmila, bože, Václava nevidím. Ale je, tadyhle to končí dnešníma panovníkama. Panovníky se necháme na doma. Jsme na nejvyšším místě Mělníka, 215 metrů nad mořem. Odtud je nádherný pohled na soutok Labe s Vltavou, 60 metrů pod náma. Vidíme také 201 metrů vysoký komín z Polaniny Ratovice a otočný bod našeho dnešního pochodu z Dymadlo Hořím. Most Josefa Straky, po které vede naše trasa, a hříb na obzoru s výškou 460 metrů. Podél zdi zámku dojdeme k daru rytíře Jana z Neuberka městu Mělník. Sochy Karla IV. Od Josefa Maxe z roku 1840. Než sejdeme dolů k Labi, tak máme poslední možnost vidět 14 km daleký hříb. Neuklouzní. Tak to byl poslední zledovatelý úsek cestou parkem na Aušperku a konečně most. Jeden z nejstarších celosvařovaných mostů u nás z roku 1938, pojmenovaný po mělnickém veslařském olympionikovi Strakovi. Pilíře ale byly použity po původním mostu z roku 1888. Zatím se může zdát, že jde jenom jedna turistka, ale je to tím, že mám souhlas k natáčení. Už se mi totiž stalo, že jsem musel záběry mazat. Smutný pohled. Rozpadla hořínská hájenka. Ta, stejně jako mlýn, statek, i hořínský zámek patří dvakrát rozvedenému princi Jiřímu Lobkovicovi. Na pozemku mu stojí Jan Nepomucký od Brokofa z roku 1725. Naproti svatá Anna od Ferdinanda Wendy je o 14 let mladší. Dnes stojí u školy. No a když nejsou peníze na údržbu, tak to dopadne takhle. Na návsi v Hořině stojí také trojstranná výklenková barokní kaple Nejsvětější Trojice z roku 1722. Chudák hledá nějaký zelený. Pojď sem, já tě podrbu. Tak ta velká voda byla ještě nad tuhletu ochranou zeď. Ta tady ovšem tenkrát nebyla samozřejmě. Hořinské zdymadlo, možná nejkrásnější u nás. Tato unikátní stavba z roku 1905, tedy ještě za Rakouska-Uherska, si zaslouží prohlídku. Nový čep vrat a vypadá, že je z nerezu. Hydraulický válec na utevírání dolních vrat malé komory. Poprvé jej vidím po rekonstrukci. Levá komora ve směru toku byla zrekonstruovaná. 100-tunová ocelová konstrukce, zpětně obložená původními kameny o váze 200 tun, se hydraulicky za 5,5 minuty dokáže zvednout o 5 metrů a tím umožní projet plavidlům o výšce 7 metrů. Tady je vidět to olištování té části, která se zvedá. Je to udělané perfektně. Jen řezy v zábradlí svědčí o tom, že stojíme na zvedaném díle. Když jsem měl kajakem z brandy se nad Labem pod Karlův most, viděl jsem ten 100-tunový výsuvný díl ještě bez obložení. Ono je dobré vidět něco i z vodní hladiny. Člověk to vidí z jiné perspektivy, s jinými detaily. Třeba kolo. Tak 117. 117 je dobrý. Když jsme Mělník projížděli na kolách, detaily z Dymadla jsme jenom tušili. A ze vzduchu, v mém případě z Rogala, detaily zmizí úplně. Tady ještě pro pořádek.
Hořínský kanál, Vltava a Labe. Pro představu, jak je všechno umístěné v krajině, to není vůbec špatné. Ale zpět na zem. Přečíst si v klidu ceduly s pořadím plavebních komor, to můžeme jedině, když stojíme na zemi. I tak možná některým turistům uniklo, že můžou vidět díly zařízení z dymadla, které 100 let bezchybně sloužily. Litinové frémy, bronzová futra v domečcích, štauflové mazničky. No, stoletá životnost tehdy byla samozřejmostí. A přejet si rukou po původních kamenech, které byly zase vráceny na místo, kde budou zase 100 let sloužit, to je krása. Právě zdymadlo zapříčinilo, že jsem napochočel vidět ho v plné kráse po rekonstrukci. Po žluté značce se vracíme k Mělnickému mostu. Sice to zimu nepřipomíná, ale sníh v Polabí už se stává vzácností. Tak to už by mohlo stačit, ne? Už víme, že 12 hodin. Jen pro představu, jak vypadá 271 metrů na výšku. To je komín elektrárny Mělník 2. A tady je poslední pohled na národní kulturní památku, která patří Američance Margaret Lobkowiczové, horu Hříb. Tak a dál pokračujeme po zelený, kterou jsme náhodou našli. Je to průchod do radniční uličky. Kulturní památka, památník přátelství. Až někdo vymyslí, že Mělník osvobodili Američani, bude to mít spočítané. Poslední část cesty k Blatecké hospodě, cíli dnešního pochodu. Jaký chceš razítko? Mně to je jedno, barevný. Takhle? Jo. No a co máte na těch druhých razítkách? Diplomy z razítky máme v batohu. Musíme nechat přejet vlaky a dojít k autu v místě srazu. Krásný výlet to bylo.